Dělení číslem 8, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní: Na ozdobu osmi šlehačkových pohárů má Renata 40 borůvek. Kolik borůvek může Renata dát na každý pohár? Doplníme zápis. Počet borůvek 8. Ne, pozor, to jsou poháry. Je tady vůbec informace? Tady je informace. 40. A mám jich 40 připravených v každé řadě. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8x5 rovná se 40, asi jich je. Opravdu ne, asi, ale určitě. No a teďka těch pohárů, počet pohárů 8, máme také připraveno. Výpočet. Tak, mám 40 borůvek, rozdělím je na 8 pohárů, 40 děleno 8 rovná se 5. Tak, když to vydržíte, tak byste měli se dočkat toho, že tedy ozdobím každý pohár, tady mě ta jedna borůvka padá pěti borůvkami. Tak, tady. Už jsem u třetí. Ho. Poháru. Jošťo, vydržte. Tak, až to budete zdobit v sešitě, taky si. Taky vám to chvíli bude trvat. Já než to tady přerovnám. A já jsem zvědavý, jestli mě to vyjde. A vy víte, že to vyjde. Teď jste počítali dobře. Tak, kolik poháru ještě? Tady se mě to fuj. Trošku lepší. Tak, tady ještě, už to trvá dlouho, že jo? A ještě chvíli vydržte. Ještě chvíličku vydržte, ono to vypadá, že to opravdu vyjde, protože 40 děleno 8 je opravdu 5 a já jsem všech 8 pohárů opravdu ozdobil a možná někdy naházel, poházel, Pěti borůvkami. Takže odpověď. Kolik borůvek může Renata dát na každý pohár? Na každý pohár dá Renata pět borůvek. Na začátek věty, velké písmeno, předložku píšeme zvlášť. Na každý d je tvrdá souhláska, píšeme tvrdé i. Na každý pohár, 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 dá, Renata, jméno, pozor, velké písmeno, re, na, ta, kolik, pět, bo, ru, vek borůvek, dlouhé u uprostřed s kroužkem na konci tečka a já už vás víc zdržovat nebudu, já si myslím, že jsme to udělali dobře, vždyť jsme to tolikrát kontrolovali.